vyjednavač. Jak dokáže uklidnit zoufalého člověka, který se chystá spáchat sebevraždu? A proč musí přistupovat s respektem i k tomu, kdo drží jako rukojmí desetileté dítě? Otázky pro Karla Pošívala, který své zkušenosti z terénu popsal v nové knize Vyjednavač. Dobrý den. Dobrý den. Máte dnes vyjednavačský dosah? Dneska nemám vyjednavačský dosah, protože to bych tady nemohl být. To byste tady nemohl být? Přesně tak. Já to musím vysvětlit. Ano. Dosah je, že vlastně jste jako potenciálně ve službě, že můžete být odvolán. Přesně tak. To znamená, jsem na telefonu. Aha. Ve chvíli, kdyby ten telefon zazvonil, musím ho vzít reagovat a buď vyjet, nebo řešit věc po telefonu. No, já jsem se na to zeptal proto, protože v knize, na které jste spolupracoval s Markétou Nekolovou, totiž otvíráte popisem případu, kdy se vám z operačního střediska ozvali do posilovny. Takže jako do posilovny můžete, do televize ne. To byla posilovna v práci. Takže a přesně tak, měl jsem vyjednavačský dosah, byl jsem v práci, byl jsem v posilovně, telefon od operačního. Aha. To znamená, že vy, když máte takzvaný dosah, tak se vlastně nesmíte účastnit ničeho, kde byste byl jako nedostupný. Přesně tak. A i třeba v době, kdy nebylo metro pokrytý signálem a chtěl jsem jet na druhý konec Prahy, tak jsem musel třeba tramvají, aby mi zrovna operační nevolal, když jsem byl v tu busu. Ten případ, který popisujete v knize, tak co vám ten operační zavolal tehdy? Pamatujete si to? Říkal, všeho nech, jeď okamžitě do Kobylis, máme tam zadržování rukojmí, úplně přesně nevím, k tomu víc informací, spoj se na místě s velitelem, on ti řekne víc. Jako tahle suma informací, kterou dostanete jako vyjednavač, který jede, mluví se jako o místě činu? To asi není úplně ještě místo činu. Místo krizové události. Tak, místo krizové události. Tak je tohle to jako standardní suma informací, kterou dostanete, nebo potřebujete jich v ideálním případě víc? Potřebujeme v ideálním případě víc a i jich dostáváme víc. A zase mění se to postupem s dobou. Dřív mi ten operační dal informace, který považoval za důležitý, že bych měl vědět. Já, pokud jsem potřeboval ještě něco navíc, tak jsem se ho doptal. V dnešní době, kdy máme takzvanou mobilní bezpečnou platformu, to znamená telefon, ze kterého můžeme provádět i lustrace, tak já nemusím toho operačního se ptát na všechny ty informace, které bych se optal dřív, protože si to můžu najít v tom telefonu sám. Když potom přijedete na to dané místo, tak omlouvám se za případně špatnou terminologii, ale dejme tomu od velitele zásahu, tak co jako za další sumu informací dostanete? Tak záleží, kolik toho ten velitel na místě ví. To znamená, kolik informací se mu dostalo od buď lidí, kteří tu událost nahlásili, nebo pokud tam jsou nějaký sousedi kolem jdoucí, nebo hlídka, která už je na místě a získala nějaký informace před tím, než přijel vyjednavač. To všechno jsou věci, které nás zajímají a na základě toho my pak do té situace vstupujeme. Ten případ, který jsme nakousli, kdy jste byl odvolán z té posilovny v práci, tak ten potom vlastně pokračoval tím, že jste otevřel dveře a vstoupil jste do místnosti, kde ten muž držel jako rukojmí desetiletou dívku. Ano. S nožem pod jejím krkem. Tak. Jako můžete mít na tuhle situaci před vstupem na to místo, před jako kontaktem s tím člověkem, můžete mít dostatek informací? Jako můžete na tohle být úplně připraven? Pokud ten člověk popsal tu situaci, proč se takhle děje těm policistům, kteří byli na místě přede mnou, já ty informace dostanu, tak z toho můžu vycházet. V tomhle konkrétním případě já jsem ty informace neměl. Od velitele opatření já jsem měl informaci, že s hlídkou se moc nebaví a nic moc toho nevíme. To znamená, já jsem informace o tom, co a proč se tam vlastně děje, získával od něj. Jak velkou jistotu máte v takovém případě, kdy do té situace vstupujete bez jako ohromného množství nějakých backgroundových informací? Jak velkou jistotu máte, že vlastně tu situaci jako nepokazíte nebo radikálně nezhoršíte? To vychází zaprvé z toho, jakým způsobem jsou vyjednavači trénování. A taky to hodně záleží na praxi, kolik ten vyjednavač má. To znamená, čím víc praxe má, tím si je v těchto situacích víc a víc jistější. A ze zkušenosti my víme,
že úspěšnost policejního vyjednávání převyšuje 90%. To znamená, i statisticky nás může posilovat to, že když budeme postupovat tak, jak se v těchto situacích postupovat má, že úspěšní budeme. Myslím, že pro jako správnou představu vlastně, či minimálně v tomhle případě jste procházel, tak je potřeba k tomu ocitovat následující, protože na začátku vyjednávání vám ten muž řekl následující věty. Ty mi sem přivedeš televizi a já v přímém přenosu udělám prohlášení o tom, co se tady děje. Jako důkaz, že je to všechno pravda, se v tom přímém přenosu zabiju. A jestli mi sem tu televizi nepřivedeš, tak zabiju tu holku a potom sebe. A nesnažte se mě zastřelit, stihnu jí bodnout dřív, než spadnu na zem. Takhle začalo naše vyjednávání. Co se jako vám, jako vyjednavači, v tu chvíli spustí v hlavě, když tohle slyšíte? Že ta situace, na kterou se dívám, není celý obraz, který bych měl vidět. To znamená, když si to představíte jako ledovec a ta špička, kterou my vidíme, je to chování, tak to, co toho člověka vede k tomu chování, je všechno pod tou hladinou, všechno, co my v tu chvíli nevidíme. To znamená, mně se spustí tenhle ten obraz a já vím, že se nemůžu snažit tomu člověku vysvětlovat, že to, co dělá, je špatný, nebezpečný a měl by toho nechat, protože tím ubližuje sobě a někomu jinému. A všechny tyhle ty logické zdůvodnění, proč by se měl chovat tak, jak já považuji za důležitý. Tohle úplně musíme opustit, protože to bychom pracovali s tou špičkou toho ledovce. My se potřebujeme ponořit pod tu hladinu, zjistit, co je ta masa událostí, vnitřních stavů, pocitů, která toho člověka dovedla k tomu, že se chová tak, jak se chová. A je jedno, jestli je to sebevrah, který se chce zemřít, nebo někdo, kdo drží rukojmí. Vždycky to má jeho chování, nějaký zdroj, nějaký původ a my potřebujeme se dostat k tomu zdroji. Pardon, vy to popisujete, jako kdybyste měl před sebou jako prostor 10 hodin jako terapie, kdy vám klient bude ležet jako na kanapě nebo sedět v křesle a v klidu se budete prostě nořit jako do hlubin jeho duše, abyste zjistili, co je jako v podstatě jeho jednání. Ale to nemáte. Vy tam máte před sebou člověka, který jako drží někomu pod krkem nůž. A v takovou chvíli jako je, jako dokážete vlastně jako neupřednostnit to, že tam je prostě ten nůž, ale začít jako řešit to, co je pod tou hladinou? No, já to musím upřednostnit, protože kdybych to neupřednostnil, tak by to nebylo vyjednávání, ale bylo by to přesvědčování. Já bych toho člověka přesvědčoval, ať nedělá to, co hrozí, že udělá. A proces přesvědčování a proces vyjednávání jsou odlišní procesy. A když jste říkal, že to vypadá, že se chovám, jako kdybych tam měl 10 hodin. Ne, líčil jste to tak. Ano, tak. Ano. A já vám dám v tomhle zapravdu, protože vyjednavač, když přijíždí na místo, tak součástí jeho nastavení mysli, nastavení sebe sama, by mělo být i to, že dneska tady budu dlouho, dneska tady budu 5 hodin, dneska tady budu 10 hodin, můžu tady být 15 hodin, protože ty vyjednávání, byť některá se podaří vyřešit za hodinu nebo za 3, tak jsou vyjednávání, které se podaří vyřešit třeba že za 10 hodin. Takže ano, ta situace s 10 hodinama může nastat. Mimochodem, to, co jsem citoval, tak tam vlastně byly položeny nějaké podmínky. Ten muž říkal, jako vy musíte něco udělat, přivízt sem novináře, jinak já udělám něco. A zároveň vám i narýstoval jako tu druhou cestu. Když ty novináře přivedete, tak stejně na konci bude jeden mrtvej a to bude jako on. Jako máte definovaný cíl toho vyjednávání v takovýhle moment? Mám a je to součástí vlastně výcviku toho vyjednavače, jak už jsem o tom mluvil. A my se musíme vždycky soustředit na to, aby jsme si ten cíl ve vyjednávání definovali správně. Protože my musíme vědět, kam se v tom vyjednávání chceme dostat. Kam jdeme. Protože když nebudeme vědět, kam jdeme, tak tam těžko dojdeme. Pardon, technická poznámka. Ten máte definovaný sám ve své hlavě, protože váš výcvik a vaše zkušenost, anebo to je výcvik, který je jako deklarovaný jasně s tím týmem policejním, který je na místě? Obojí, protože obecně, když to vemem, je člověk, který chce dobrovolně zemřít, chce skočit z mostu, nebo je člověk, který drží rukojmí, tak logicky cíl
té policejní akce by mělo být, aby ten člověk neskočil, nebo aby ten člověk propustil ty rukojmí. Vyjednavač ví, že než bude soustředit svoji pozornost na dosažení tohohle z toho cíle, tak jeho primární cíl musí být jiný. A totiž snažit se vytvořit s tou protistranou prostor důvěry, klidu, bezpečí, vytvořit vztah tohohle typu, protože pokud chceme někoho přimět ke spolupráci, tak on nám nejdřív musí věřit a nesmí se nás bát. Protože pokud se mě někdo bude bát a nebude mi věřit, tak se nemá smysl snažit o spolupráci, protože by to byla slepá ulička.